borci zatím jenom vyčkávají, vycukávají si soupeře. No, Ondra Marvan vypadá hodně soustředěně už od začátku. Je vidět, že se soupeře čte, čeká, s čím přijde. Pěkná kombinace dvou předního a zadního low kicku. No, hezky naznačuje. High kick za high kick. No, Antonín chtěl vrátit stejnou mincí. Zatím hodně taktický vyčkávací zápas. No, myslím, že Coufal musí přidat trochu na pohybu, že je hodně statický. A Ondra se ho tak může zaměřit. Teď pěkně udělal Superman. Trefil velice dobře. Oh, krásná kombinace od Marvana. A další pěkná zadní. Tvrdý round kick od Marvana. A úder na spodek z přední. Ondra z obráceného gardu, ground kick. Půl minutka do konce zápasu, tak do konce prvního kola zápasu ještě ne. No, líbí se mi, jak Ondra hodně naznačuje ty údery a pak toho využívá. No, myslím si, že závěr kola může rozhodnout, kdo na svoji stranu připíše tohle kolo. No, řekl bych, že dost vyrovnaný. Hodně vyrovnaný kolo, spíš víc taktický, vyčkávací, oba se snaží načíst svého soupeře, ale Lehoulence bych ho dal Ondroji Marvanovi. Taky musím říct, že na mě působí s lehkým náskokem, ale jak už jsem tady zmiňoval, nedovolím si troufnout. Tady krásný Superman punch. Dlouhá zadní a levý koleno. Přední round kick a hnedka druhý. Coufal by se měl pokusit malinko víc krátit tu vzdálenost, protože je o něco nižší soupeř a je v kombinaci na krátko, to by mu tam mělo víc sedět. Tak uvidíme, co oba borci změní do druhého kola. Krásně zachytil Coufal low kick. No, teď tam Ondra trefil dvakrát, třikrát dokonce velice dobře. A teď v defenzivě. Teď trefil Coufal, krásný přední zvedák. Hezky tam zkrátil. To by mu mělo sedět, ta kratší vzdálenost. Ano, taky tam vidím cestu. Teď tam prošla zadní. No, a je konec.
Ne, na počítání. Ty už bys chtěl MMA. Skoro jo, a Coufal mi v jeden moment přišel hodně mimo, že nevěděl, kde je, Byl. už to na mě působilo jako KO, ale naštěstí to dokázal rozdechat a jdeme dál. Začal se hodně otáčet od soupeře. Ano, přesně tak. Místo toho, kdyby si radši sednul, tak by přišlo normální počítání, ale inkasoval tam další 3 údery. A stejně se tomu počítání nevyhnul. Přesně tak. No, Ondra už si začíná věřit. Pěkně tam teďka vlítnul. Krásný podražení od Coufala. Zachytil low kick nebo round kick a podařil se mu soupeře podmíst. Pěkný pušky od Marwana. A pěkná přední. Tajský clinch, série kolen. No, tam Coufal šel teďka se zvednutou bradou a taky za to byl následně potrestán. Sám jsem moc teďka viděl, jak mu oči trošku spadly dolů. Ale evidentně je tady a může pokračovat. Pěkná puška. A oko za oko. Deset vteřin. Myslím, že největší nebezpečí je Coufal, když Ondra zkracuje. Tam hodně mi přijde zamrznutý s rukama dole a tam je prostor pro toho trefit. Tam si myslím, že na tohle by se měli teďka v tom třetím kole zaměřit, protože jinak mi to nepřijde špatný výkon z jeho strany, ale ty nástupy zaspává a je za to hodně trestán. Přesně tak, přesně tak. A v přestřelkách se mu dost často stává, že mu padá pravá ruka a podle mě oba dva ty knockdowny byly z pravé ruky a kvůli tomu se dostal do počítání. No, snad nám to režie nabídne teďka. Tady ne. To byla ta dlouhá zadní, tak a ještě série úderů, kde se otočil a zbytečně tam sežral víc úderů ještě. Tady hezký podmet Coufala. Tady dlouhá zadní. Tak to nakonec bylo přes levou ruku. Oba dva na overhand. Tak pojďme do třetího kola. Tvrdý round kick z přední nohy. Pěkná zadní od Ondry. Mám pocit, že Marwan cítí, že tenhle zápas jde za ním a že už si tohleto třetí kolo bude chtít hlavně takticky pohlídat. Ale tohle by rozhodně neměl dělat a měl by si na to dát velký pozor, protože snažit se utřít si nohy při zápase a pak pokračovat se vám může vymstít a klidně by se mu mohlo stát, že do něj soupeř hnedka v tom vlítne. Řekl bych, že Ondrovi Marwanovi zatím sedí nejvíc ta zadní, tam mu nejvíc funguje a na ní může sázet, si myslím. Přesně tak, tu ruku má dlouhou, tam mu tam padá a daří se mu trefovat. A zase Superman, tentokrát netrefil. Oh. To byl levej hák. Tentokrát zlevý. Třetí počítání v tomhle zápase? Myslím, že jo? Třetí.
Pěkně Ondra teďka vycuknul. Teď si hezky povolil. Soufa snaží sklinčovat to, odpočnout si. To je vždycky dobrá cesta k tomu, abyste si odpočali, vyhnul se tvrdým úderům. Tak z Soufala cítím, že on ví, že musí ten zápas hezky, a zase pěkně a teďka roztancoval. Čtvrté počítání. A konec zápasu. Konec zápasu. Opravdu pěkná zadní na závěr. Moc pěkný. Čistá práce od Ondry Marvana. Trefoval přesně a tvrdě. Dlouhá zadní Superman punch. Na druhou stranu se mi líbilo, že Coufal věděl, no přišlo mi, že v tom zápase pořád je, že chce vyhrát, že si jde pro ukončení, věděl, že ten zápas na body vyhrát nemůže a podle mě sadil na jednu kartu, že buď ukončí on Ondru, anebo Ondra jeho. Přesně tak, furt valil. Tady bylo vidět krásně, jak si bohužel naběhnul na ten levej hák. Viděli jste sami, vítězem se stává ve třetím kole TKO borec z Červené Horou Ondra Marvan!